pokoje. Co to děláš? Promiň, nevěděl jsem, jak jinak tě probudit. Ne, nespal jsem. Ne? Přemýšlel jsem o té dívce. Už zase začínáš. Když ona měla tak zvláštní hlas, nevím, jak to popsat. Bylo to... Dostalo mě to. Jenom můj bratranec se dokáže zamilovat do hlasu. Že by láska na první poslech? Hele, co kdybychom dělali něco důležitějšího, například dokončili moje video? Hele, posloucháš mě? Jo, promiň. Chci se o ní dozvědět víc. I já bych se chtěl dozvědět víc o té holce, co mi sebrala lístky, ale musím dodělat to video. Fanoušci čekají, bratranku. Jasně, nemůžeme připustit, aby se tisíce lidí rozbrečelo, protože se na ně Alex vykašlal.